Venku je tak krásně, že by dneska padl Van Dijk? Uvidíme. Ne, každopádně o tom se samozřejmě nemůžeme skoro ani bavit, takže čau, já jsem Eddie a vítám vás na svém kanále Fotbalový deník a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero a dnes se podíváme opět po 2 týdnech na odměny z víkendovky, kterou zase dlouho hrát nebudu, jelikož na to nemám tolik času. Tuto víkendovku jsem nedohrával úplně celou, já si sem hodím statistiky, odehrál jsem celkově 26 zápasů a uhrál jsem bilanci 14-12, takže bych řekl, že hodně slušný a teď vám tady ještě vyběhnou fotky ze zápasu, jak jsem prohrával, protože já jsem prohrál 3krát na penalty, nejméně 2krát v prodloužení a většinou to bylo o gol. Na penalty ty fakt neumím kopat, takže kdybyste mi někdo chtěl poradit, jak kopat penalty, budu za to moc rád, protože mně se prostě nedaří ty penalty kopat dobře. Pokud máte nějaký rady, pište mi do komentáře, budu moc rád, když mi poradíte. Ještě předtím, než vám ukážu ty fotky, tak si povíme, kdo byl mužem víkendové ligy. Hvězdou byl Kylian Mbappé, nebudu mu ukazovat statistiky, to vám ukážu až na videu, ale během víkendovky si připsal během těch 26 zápasů 7 gólů a 10 asistencí, což znamená 17 bodů a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11krát byl v top 3 hráčů utkání z těch 26 zápasů a to jsem to ještě vždycky nezapisoval. Když jsem třeba dal rage quit nebo soupeř dal rage quit, tak jsem to nezapisoval. Takže dejme tomu z nějakých 23 zápasů si připsal 11krát v top 3 v mužích zápasů. Druhou a třetí věc tentokrát nebudu ukazovat, protože nevím, já jsem to teď tak nehrotil. Každopádně velká hvězda byla Cornet, to byl neskutečný sub, opravdu on sabuje na hrota úplně neskutečně. Deco, jakoby super sub, mě strašně zklamal, jelikož on fakt on má jenom přihrávku a dribbling a není tak dobrý. Falcao nic, Valencia si připsal 1 asistenci za sabování a ještě vám teda přešlu statistiky hráčů. Aubameyang 8 gólů, 2 asistence, tuhle víkendovku to už bylo slabší a budu plánu nahradit, nebudu vám říkat kým, ale možná se bez dočkáme. Arnautovič 12 plus 5, což je opět 17 bodů, stejně jako Mbappé. Anderson 9 plus 7, to je 16 bodů dohromady, což je taky pěkný. Doucouré 3 asistence, Rijkaard 1 plus 4, což znamená 5 bodů a hodně slušná hra do zádu, opravdu jako dalo se to čekat, je to vlastně ikona CDM, ale je skvělý, fakt jo. Deco 2 asistence v těch 7 zápasech není špatný, ale prostě nedělal takový klíčový věci, jaký jsem od něj čekal. Lala i Kolasinac bez ničeho, Virgil van Dijk 2 góly hlavou, velice důležité. 2 góly jako ve 26 zápasech, to je hodně pěkný. Cornet 4 góly, 3 asistence, hoši. Říkám vám, tu víkendovku neskutečně podržel, fakt neskutečně. Několikrát dokonce v té top 3, jakože nakonec. I když on teda vždycky odehrál většinou chodil okolo 70. minuty. A Valencia 1 asistence. To je všechno. Jestli plánuji s ním do týmu, možná pár změn a dneska bych byl rád, kdyby něco padlo, protože prostě už je na čas, aby něco padlo. Dlouho jsem neviděl walkout, tak snad něco začne padat. Ještě se podíváme na tým týdne. Já si prostě vždycky dokážu vybrat tým, kdy je úplně neskutečný tým týdne. V bráně Donnarumma, neskutečný do SBC. Pak tady je. Jsem nechtěl, pak tady je Cher, určitě super do SBC, úplně v pohodě. Van Dijk 91, toho bych chtěl neskutečně, hoši, neskutečně, to bylo neskutečný. Piqué, skvělý do SBC. Van Persie nic, Fekir, super hráč na seba a zároveň do SBC. Jako toho bych možná i zkoušel zakomponovat, protože on má fakt dobrý staty. Pak tady je Sigurdsson, kromě Pace má neskutečný staty, 87 střela, 88 přihrávka, 84 dribbling, skvělej do SBC, nebo do mýho týmu Squad Battles. Aranguiz, neměl bych problém do SBC, Quagliarella, skvělej do SBCčka, zároveň 90 shooting na Saba, hodně pěkný. Lukaku,
další sen, nebo sen, na Saba fakt opět, ne, to byl Sab asi, to by ani nebylo SBC, protože 86 rychlost, 88 střela, 90 síla, ty vole, to je skutečný. Leva, těžko říct, jestli bych ho dal do SBC, ale asi bych ho i z začátku používal na Saba. Přece jen ta 83 rychlost už není tak špatná, no a to je všechno. Plus lavička, dámy a pánové, to je takový můj reálný sen, ne Štvány, ale Mkhitaryan, toho bych si moc přál, jelikož prostě s tím jsem hrál na začátku FIFA, byl neskutečný, takže na Saba byl skvělej, navíc je to hráč Arsenal, takže. A pak tady je Štvány 86, super, toho bych taky moc bral, a Moratu bych taky bral, takže z lavičky beru tyhle ty tři. Když se podívám, tak těch 81 a minus ratingu, tady je tentokrát docela málo, takže šance na to získat někoho dobrého je poměrně velká. Zároveň jsem vám chtěl říct, že už pomalu šetřím peky na Team of the Year, nebo pomalu. Všechny ty 4 peky, co mám v obchodu, tak nešetřím, ale budu vždycky z toho, třeba dneska, když vezmu odměny z Rivals, tak jeden pek z těch 4 nechám a taky to budu dělat. Takže třeba našetříme, já nevím, jenom nějakých 15 peků, ale tak furt budeme šetřit, ale zároveň chci pořád otvírat balíčky, abyste měli nějaké pack openingy. Takže nechci se vymlouvat, ale ve víkendu jsem měl tentokrát docela hodně smůlu, tak by mi to EA mohla vynahradit v player pickách, kde si vyzvednou odměny. A vidíte opět jako vždycky Gold 3. Určitě bych měl na Gold 2, ale prostě jsem neměl často dohrávat. 2 mega balíčky, jeden balíček vzácných hráčů, 30 000 mincí a 2000 bodů Food Champions a 2 výběry hráče. Mimochodem, 50k peky mi přijdou, že jsou snad nejhorší peky v poměru cena lomeno to, co vám padá, protože mi tam snad nikdy nic nepadlo. A teďkons, prosím EA, prosím, já bych chtěl něco mega dobrýho. Aspoň 85 plus, tak to beru. Jdem na to, první player pick, pojď. Aranguis, no, jakože samozřejmě nepoužitelná karta, ale tak dobrý, do SBC to není tak zlý, jako mohlo to být určitě lepší, ale já už jsem to piku nic nečekám. Většinou je lepší, když vám to padne v tom prvním piku a vy už pak nic neočekáváte. Tentokrát se docela i bojím. Pojď, druhý pick, pojď. Prosím, něco dobrýho. Jo, Štvány, to je bezvadný. Sice je to naprosto nepoužitelná karta, ale je to 86 rated hráč. Takže to poměrně ještě beru. 86 a 84 rated hráči z player picků, to není špatný, ale ještě by to chtělo něco z těch balíčků. Takže jsme v obchodě a jako vždycky si otevřeme jenom ty balíčky, které jsou z právě těchto odměn, to znamená 2 megapeky a jeden balíček vzácných hráčů, jiný balíčky necháme na jiný pack opening. Tohle jsou prostě vždycky odměny z Division, z Weekendy. Division Rivals do toho netahíme, to necháme na jiné video. Takže my to tady ještě trochu prosvapujeme a jdeme na to. Let's go. První megapack, jdeme na to. Už jsem fakt dlouho neviděl walkout značku, tak by to chtělo dneska napravit, tentokrát to walkout bohužel nebude. A ani board, to vypadá? Ani board, ježišmarja, to je začátek. Koroňa? Ne. Hirving Lozano dostal up na 82 rating. Myslím, že dostal up, že na začátku měl 81. Možná se mýlim a já jako vždycky zkontroluji cenu. Tak první pack, teda hrozná bída. 82 hráč z megapacku, to nechcete vidět. No ale máme tady ještě jeden megapack a jeden 50k pack, takže my jdeme otevřít jeden ten megapack. Let's go! Pojď! No walkout. A to neměl být board, myslím, ale je to aspoň ten board, může to být furt 84, 85 a tohle bude Lemar. Pojď Ribery? Ne, come on, mohl to být aspoň ten Ribery. No, 83, jako 2 megapacky a nejlepší hráč, 1,83, je tady ještě nějaká? Ne, tak tohle je hodně bídný teda. Upřímně, tak takovýhle hráče jsem upřímně vidět fakt nechtěl. No dobře, no dáme tomu ještě šanci, třeba ještě něco popadá. Uvidíme. Máme tady poslední pack. No tak, EA Sports. Už dlouho jsme neviděli tu značku walkoutu. Vím, že jsem dostal 86 z player packu, což jakoby je walkout, ale jako na to, jaký byl Team of the Week, tak to bylo furt nic moc, takže by se dalo očekávat, že mi padne aspoň nějaký ten walkoutík, takže my to budeme otevřít. EA, dejte mi prosím walkout, já teďko nevím, jak je z těch dvou otevřít, protože ono je to vlastně jedno, oni jsou oba dva prodejní, tak jaký otevřeme třeba ten pravej. Let's go, dej mi něco dobrýho, pojď. Walkout! Yes, promiň, jsem tak zařval, ale už jsem to fakt dlouho neviděl, obyčejný walkout. Brazílie, brankář, ne. Ederson. Ne, brankáři nechcete dostat. Pojď, ještě něco tam bude?
Mahrez. A jo, tohle je pěkný. Tohle je na 50 kp, je to pěkný. Jedem 2 boardy plus 85, 86, teda 4 boardy jakoby, ale víte jak to myslím. Sice tyko jsou ceny hodně dole, ale jakože do SBCčka jsou tyhle ty hráči fakt velice slušní, takže tenhle ten 50 kp beru. Vím, že jste asi překvapení, že jsem byl nerád, že jsem prostě dostal tohoto brankáře z 50 kp, jsem už jako šťastný, protože tam vidím, že tam jsou jiní hráči, ale prostě když máte walkout a vidíte, že tam je Ederson, tak nejste rádi, protože to je dost možná nejlevnější walkout z Premier League v tuto chvíli. No dost možná, spíš dosti určitě. No ale i tak pro tento pack opening je to docela v pohodě, protože nám konečně padl walkout, po dlouhé době jsme se dočkali a padl nám walkout, což si určitě moc cením. No a my to teda pro tuto chvíli končíme. Já vám děkuju, že jste toto video dokoukali až sem a napište mi do komentáře, co padlo vám, já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.